také jste zvyklí na fakturační systém, kdy nejdříve voláte a potom platíte překvapivé částky. Konektika má pro vás unikátní řešení, jak mít vaše výdaje pod kontrolou. Pomocí kreditového způsobu, kde si nejdříve předplatíte jakoukoliv částku a potom čerpáte předplacené jednotky. Jak to funguje? Po aktivaci vašeho čísla v síti Konektika a přihlášení do online aplikace okamžitě vidíte stav vašeho virtuálního kreditu, kam si můžete zaslat libovolnou částku. Z této částky se každý měsíc odčerpává vámi zvolený měsíční tarif. Výdaje, které nejsou součástí paušálního balíčku nebo jednotky nad rámec tarifu, se odečítají podle skutečného čerpání provolaných minut a SMS. Zúčtovací období v síti Konektika je vždy od 1. do posledního dne v měsíci. Pokud přicházíte do naší sítě například v polovině měsíce, tak se vám z virtuálního kreditu odečte pouze polovina měsíčního tarifu. Nepoužitý kredit se převádí do dalšího měsíce automaticky. Díky této jednoduché a přehledné aplikaci máte všechny vaše výdaje pod kontrolou a vždy víte, na čem jste. Konektika. Spojujeme svět. www.konektika.cz